Ještě před několika lety si ekonomka Jana Nováková ani nepomyslela, že by její společnost mohla vyrábět ta nejkrásnější dřevěná okna. Dnes její společnost Trustav pomáhá navracet zašlou krásu historickým objektům nejen v Praze, ale i v dalších českých městech. Všechno v mém životě je náhoda a štěstí a intuice. Já jsem s manželem, jsme jezdili po stavebních veletrzích, protože on měl stavební firmu a v té době naše jedna z firem, která dělala nástavby lodí, Česplom nám dlužilo hodně peněz, měli jsme vynikající truhláře, tak jsem vlastně hledala pro ně náhradní plnění, co by měli dál dělat a viděla jsem, že začaly si vyrábět dřevěná okna. A tak se také vrhla do výroby dřevěných oken. Nejdříve normální euro okna a potom mně se v Praze líbilo ty špaletová okna. To jsem vždycky říká, to je nádhera, jak jsou ty ta dvě okna za sebou a jak ty kytky mezi těma krása. Tak jsem vlastně se rozhodla v roce 2000, že nakoupíme nástroje ještě na špaletová okna. Bohužel je nikdo nechtěl v té době, takže mě ležely nástroje na skladě, mně se chtělo vždycky brečet, když jsem jela okolo těch krásných domů. Jakmile ale začaly stoupat ceny energií a lidé chtěli ušetřit, situace se změnila. A když se dnes podíváte například na hotel Rod v Praze nebo karlovarský lázeňský dům Kučera, pak vám srdce zaplesá nad špičkovou řemeslnou prací truhlářů její společnosti. V těch špaletových oknech, v těch historických oknech a dveřích jsme jedni z nejlepších a určitě jsme jediní, kteří jsme takhle úzce vyprofilovaní. Při 23 zaměstnancích tak firma Trustav dosud vyrobila a nainstalovala přes 30 000 dřevěných oken a dveří. Moje největší přání je, aby ta firma zůstala, protože je to takový moje dítě, moje vlastní dítě, můj syn v tom pokračovat nechce, takže já si vychovávám nástupce vlastně ze svých zaměstnanců. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Jana Nováková a její společnost Trustav cenu ČSOB Výjimečná podnikatelka.